Hej, uděláme si novou profilovku na Facebook. No jasné. Zlato, měla bys řídit ty, to by to dalo jako líp. Promiň, ale na prvním rande fakt ne. Ahoj. Víc zubů! Ježiš, to je jedno, jestli je sexy, mě zajímá, jaká je uvnitř. Ne, díky, ty to je ilegální. Zlato, my jsme spolu už týden a ty jsi mě ještě neseznámila s tvýma rodičema. Ježiš, nepolikej to, to je nechutné. Promiň. Ne, to je moje chyba. Omlouvám se. Fuj! Když si dám svíčkovou, dojíš to po mně? Ježiš, Zlati, to je krásná kabelka, to ti musím koupit. Ty knížky, smívání, jsou daleko lepší než film. Ty vole, jak to můžeš jíst, to má tak 1000 kalorií. Nedáme si něco na půl? Chlapi, já za váma do hospody nepřijdu, já fakt nemám co na sebe, do prdele, vole. Povídej mi ještě o tvým bývalým příteli. Nádobí, no jasně, to je jenom finále ve fotbale, ježiš. Tak snad mě aspoň chytíš za ruku, ne? Chlapi, Libor Bouček, to je ten nejvtipnější moderátor v Česku. Máš pravdu. Máš pravdu. A já už si zčetl dneska svůj horoskop. Ale, Zlato, může přijít zabít to pavouka. Čeňku, já ti jak závidím ty tvoje vlasy. Chlapi, masturbace je hřích. Promiň, ale na tohle já nejsem ještě připravený. Počkej, s gumou si to víc užijem. Zlato, pojď si povídat. Domčo, ty mi vždycky voláš, jen když chceš mít se mnou sex. Můžeš mi to prosím tě otevřít. Promiň, ale musíš mi říct, že mě miluješ, než spolu budeme dupat. Počkej, ty jsi těhotná, no tak to je super, to si necháme. Já prostě nevím, proč teď brečím, no. Že na čase, aby si znala mé heslo na Facebook. V pohodě, Zlato, vůbec nespěchej, máme spoustu času. Promiň, ale opilé sexy holky u sebe přespávané nechám, jako.